A my už se teď od silných těžkých kamionů přeneseme do kategorie taktéž silných, ale o hodně menších osobních aut. Z českého pohledu se v této kategorii prosazuje nejvíce Martin Prokop. Martin Prokop patří k předním závodníkům Rally Dakar. Jeho kariéra je pozoruhodná svou pestrostí, úspěchy, které dosáhl v několika prestižních soutěžích. Svoji kariéru zahájil před více než 20 lety v klasické rally. Postupně si získával respekt a popularitu ve světě motorsportu. V roce 2015 dosáhl Martin Prokop historického úspěchu, když se stal nejlepším soukromým jezdcem v kategorii automobilů na Rally Dakar. Tento výsledek potvrdil jeho mimořádný talent a schopnost konkurovat nejlepším jezdcům světové rally. V posledních letech patří Martin Prokop k nejlepším jezdcům v soukromých týmech a dokáže zatopit i posádkám továrních týmů. Do nadcházejícího ročníku pojede se svým tradičním spolujezdcem Viktorem Chytkou. Jejich speciál dostal nový turbomotor, se kterým by se mohli opět přiblížit k absolutní světové špičce. No a Martina Prokopa mám tady ve studiu jako druhého dnešního hosta. Martine, přeji krásný den. Dobrý den. My jsme tady uvedli to, že vlastně vaše cesta k Rally Dakar začínala v klasických automobilových soutěžích před více než 20 lety. Co vás vedlo až do míst, ve kterých jste dnes? Tak naštěstí ta cesta v klasickém rally ještě neskončila, pořád se VRCčku věnuji. Nicméně snil jsem o Dakaru vždycky, měl jsem to spíš v sobě tak jako, že jednou, až mi třeba bude 50, tak se tam prostě půjdu svíst a zúročit ty své zkušenosti. A měl jsem to štěstí, že jsem o Dakar závadil mnohem dříve, ještě když mi bylo, já nevím, 35, nebo ještě když jsem byl plný sil. A zjistil jsem, že to rozhodně není disciplína pro starší pány, i když tam samozřejmě velmi zkušený jezdci v pokročilejším věku závodí a v podstatě vévodí i těm automobilům, ale je vidět, že to je prostě třída, která se rozvíjí, která je velmi dynamická a není to o vytrvalosti, jenom je to hodně i o rychlosti. Za ty poslední roky to extrémně šlo do rychlosti, takže jsem rád, že jsem o Dakar zavadil dříve. Začal jsem se mu věnovat a propadl jsem tomu tolik, že to je dneska pro můj tým jako hlavní disciplína. Dáváme tomu nejvíc v podstatě aktivity a nejvíc prostoru, aby jsme ten náš soukromý tým připravili na každý ročník v co nejlepší síle a možnostech. V klasické rally jste dosáhl význačných úspěchů, byl jste i juniorským mistrem světa. Jaký byl váš první dojem ze své první účasti na Dakaru? No tak ta první účast, to bylo úplně bez nějaké zkušenosti s jízdou v poušti, s jízdou prostě s autem, který bylo jednou tak těžký jako to rallyový, když s obrovským výkonem, ale prostě ta váha, ty setrvačné síly, to bylo něco, s čím jsem se nedokázal srovnat v podstatě online, kdy jsem musel řešit tu navigaci, musel jsem řešit, že jedu někam, kam mi spolujezdec neříká, kam jedu. On mi řekl, co bude za 5 kilometrů, ale neřekl mi, co bude za 20 metrů, což v rally je člověk zvyklý prostě vědět přesně, co bude každý metr. Takže jsme tam udělali spoustu přešlapů, měli jsme dvě havárie, dvakrát jsme šli přes střechu, právě protože jsem s tím těžkým autem bojoval, vypadl jsem prostě z trati, ale měl jsem ho nechat jet dál, protože rallyový auto prostě takovýhle překážky nepřejede, ale to dakarský, když nevytyčíte zatáčku, tak je lepší to poslat rovně, ať je tam, co je tam, je větší šance, že to zvládnete. Já jsem s tím bojoval, šli jsme dvakrát přes střechu, museli jsme čekat na nějaký auta, co nás hodí na kole. No prostě velký příběh. V poušti jsem zapadl na jakýkoliv hroudě písku, prostě nebyl jsem schopný přejet duny. Bylo to něco prostě, z čeho jsem byl obrovsky frustrovaný, protože jsem, když jsem viděl dunu, tak jsem se začal potět, říkám, já už nechci duny, já to neumím, ale rozhodl jsem se s tím bojovat a naučit se to. A v podstatě jsme dokázali během té doby jednou vyhrát nejtěžší dunový závod, což je Abu Dhabi Desert Challenge, dvakrát jsme tam byli druhý. Prostě z toho největšího nepřítele, tak jsme si udělali v podstatě naší doménu. Dneska v dunách se nám vždycky dařilo. Je to prostě území, kam se těším, kde vím, že jsme schopni něco předvést. Takže z toho, co byl náš největší nepřítel, tak jsme si udělali ba naopak tu silnější stránku. Takže od té doby uteklo spousta času a spousta zkušeností, ale prostě vidět, když se člověk snaží, tak se může ještě hodně posunout, i když si myslí, že už není kam.
V klasické rally tak s trochou nadsázky můžeme říci, že pilot přijde, podívá se do široké škály aut, najednou si ukáže, když na něj má prostředky, tak si ho pořídí. U rally Dakar nebo u dálkových soutěží je ta cesta úplně jiná, tam jsou to většinou individuální stavby. Jak jste to zvládali? V Dakaru je právě ještě vidět to, že když někdo má touhu, má píly, má kolem sebe dobrý lidi, tak může dokázat skvělé věci i po té technické stránce. Ve WRCčku to možné není, ve Formule 1 to není možné. Tam jsou jasně dané koncepty, jasně dané týmy, jasně dané sedačky. Tím je to vyřízeno, možná si někde dokážete zaplatit nějakou tu sedačku, ale prostě ta technologie je jasně daná. Ale v Dakaru furt žije ten duch toho, že se tam každý snaží sám. Samozřejmě tam několik továrních skvělých týmů, skvělé techniky, která je nedostupná, ať je to Audi, nebo ty nejlepší Toyoty, nebo Bahrain, jo, teďka budoucí Dacia. To jsou týmy, kde ty sedačky jsou třeba dvě a jsou jasně daný. Ale ten zbytek je otevřený a jsou tam třeba dva koncepty. Jeden je náš a jeden je africký tým, který teďka po mnoha letech s Buginou právě jde do kategorie čtyřkolek, pardon. A jsme třeba dva týmy, kteří se snažíme dostat prostě do té top desítky s vlastní koncepcí, která je vyloženě vyrobená doma, nepoužíváme žádné díly mimo tlumičů, které by měly ostatní týmy. Prostě je to, každý díl prošel rukama mých mechaniků. Každý díl se můžete podívat na dílně, že jich je tam třeba 5-10 kusů, protože toho kluci vyráběli, vždycky tam našli nějakou chybu nějak, nebo ho chtěli nějak upravit, takže každý díl je prostě unikát, jo, což prostě v jiných disciplínách možná není, ale je vidět, že furt se s tím dají udělat krásné výsledky a je vidět, že Dakar nás jako v podstatě ten závod má rád z toho důvodu, že právě ty vody těch továrních týmů se snažíme rozčeřit a snažíme se tam přinést ten klasický duch Dakaru, kde každý bojoval s tím svojí koncepcí, s tím svým nápadem. Samozřejmě tovární týmy byly na Dakaru vždy a vždy hráli ten prim. To tak je, prostě je to motorismus, není to jenom o pilotech, je to i o té technice, prostě je to motoristický sport. Když se díváme na ten váš speciál, tak v nedávné době prošla změnou kabina, ta zadní část. Teď můžeme říci, že asi nejvýraznějším posunem zapojení turba k motoru. Je tomu tak? Je tomu tak. My jsme s tou atmosférou jsme bojovali s velkým odporem vzduchu, což je pořád naším největším problémem. Nicméně po té změně té karoserie jsme rozhodně to auto zrychlili. Odpor máme menší, ale aby jsme dokázali se dostat na úroveň těch továrních týmů, tak bychom museli ten koncept předělat celý. To znamená, my máme moc velké přední okno, což sice je dobré na výhled, ale ten odpor je obrovský a máme i špatný sklon předního okna. To jsou věci, které bychom potřebovali změnit, ale je to fakt o předělání celého toho auta a není to práce na rok. Je to práce pro tým naší velikosti na několik let, nebo bychom museli nějaký základ někde koupit. Takže pro nás je ta karoserie sice lepší, ale furt největším jakoby odpůrcem té rychlosti. Ale teď jsme s tím spokojení, protože to je maximum, co můžeme v tuto chvíli udělat. A největší změna, po které jsme dlouho jakoby pásli, dlouho jsme ji chtěli udělat, tak je změna motoru. Loni jsme to nestihli, takže jsme s tím přišli v letošním roce. Jsem rád, že jsme stihli odjet spoustu kilometrů, takže se nám samozřejmě objevilo spoustu problémů, což je prostě při takové velké změně. Největší problém byl s přehříváním motoru, protože ten motor má velký výkon, ale samozřejmě výkon znamená velké teplo a s tím jsme se potýkali nejvíc. Takže jsem rád, že jsme měli testovací auto, nebo doposud máme v Arabských Emirátech, kde jsme odjeli v těch největších teplech prostě spoustu kilometrů a snažili jsme se ten koncept posunout dál, takže na Dakar si troufnu říct, že už jsme připraveni, takže když nebudeme do extrému, jak teplotního, tak terénového, když jedete pomalu v těžkém terénu a je teplo, tak se to násobí. Takže si myslím, že tady jsme to auto posunuli a rozhodně to auto bude rychlejší, co se týče maximální rychlosti, ale největší si myslím, že výhoda je ta v podstatě, jak to auto jede hezky plynule. Ta plynulost té jízdy je mnohem lepší, projezd se mnohem příjemnější, nemusí pořád řadit, nemusí držet ten motor tolik pod krkem, aby tam ten výkon byl pořád. Prostě ten turbo motor má mnohem větší rozsah, takže pro mě jako projezd se větší klid, v autě je trošku větší ticho, protože jsme měli problém s tou
obrovskou hlučností. Viktor musel mít špunty v uších, špatně jsme se slyšeli. Ten motor měl skvělý zvuk, ale prostě po těch 14 dnech už jsme toho měli plný zuby. V podstatě už po dvou etapách jsme špatně slyšeli, protože veškeré jakoby tlumení z výfuku vylítalo, se vypálilo. Takže ten turbomotor přidává spíš takový komfort. A v druhém týdnu Dakaru, kdy vyjedeme na náhorní plošinu na 1000 metrů nad mořem, tak my jsme začali ztrácet oproti konkurenci přes 100 koní, protože nám nebylo dovoleno kompenzace v podstatě toho výkonu, který samozřejmě klesá v té nadmořské výšce, a turbomotory v podstatě si to mohly dotlačit tím turbem. Takže FIA nepřistoupila na to, že by srovnala ty atmosférické motory a turbomotory. To znamená, kdyby turbomotorům podle té nadmořské když se ubírali výkon, aby to bylo s tím atmosférickým motorem srovnatelný, tak by nebyl pro nás takový důvod ty motory měnit, ale v podstatě ten druhý týden Dakaru by pro nás byl úplně výkonově průšvih, jako to byl v tom ročníku 23, kdy jsme prostě kolem Hailu byli absolutně nekonkurenceschopní, nebyli jsme schopní vjet ty velké dunové hory, museli jsme objíždět a ztráceli jsme dlouhé minuty, takže pro nás rozhodně v té nadmořské výšce to bude výhoda možná určitě přes 100 koní oproti té minulé koncepci, která byla atmosférická. Zmínili jsme tady pravidla, která tvoří FIA. Vy jste se vypořádali s tím nedostatkem výkonu, který byl v předchozím ročníku, tím, že jste namontovali turbo. Ale jsou tam i jiné koncepce, jako koncepce, kterou používá tovární tým Audi, a tam ta srovnatelnost se mi hledá opravdu také hodně těžko. Tak Audi je něco jako Peugeot v minulosti, prostě to je automobilka, která přišla na Dakar ne se zúčastnit, přišli vyhrát. Tam není jiná varianta, zatím se jim to několikrát nepodařilo, je vidět, že i když ta technická, materiální, finanční a lidská nadvláda je v podstatě vyřešená na první pohled, když přijdete do bivaku, vidíte Audi, je vám jasný, že je to úplně jiná liga než tým prostě Hipokar Orlen, je úplně jiná liga. Na druhou stranu Dakar je ještě pořád o lidech, o jezdcích, a je vidět, že 14 dní neudělat chybu nedokáže ani Carlos Sainz, prostě ani Petr Hansl. Prostě jsou to největší jména Dakaru, ale prostě 14 dní v tom ukrutném tempu, jaký se teďka Dakar v autech jede, tak to prostě nejde se vyvarovat technické chyby nebo jezdecké chyby. Prostě ty chyby se dělají a Audi na tom vždycky pohořelo. Takže samozřejmě, když já tam přijdu, tak se před Audi takhle klepu. Vím, že na ně nemám technicky vůbec šanci, ale vím, že můžeme zkusit taktikou je porazit, což se nám doposud podařilo. Nicméně ta koncepce se úplně vymyká veškerým spalovacím motorům. Prostě je to kombinace závodního spalovacího motoru s DTM. Mají 300 litrů paliva, benzínu, a k tomu mají připojené elektromotory o obrovském výkonu, takže mají ten výkon pořád, ať jedou v jakýmkoliv terénu. Je to úžasný koncept, to musím říct, že ano, když to auto vidíte, technicky úžasný, ale proti všem ostatním týmům jsou úplně kde jinde. A tady FIA malinko, nevím, jak to říct úplně diplomaticky, ale prostě povolila něco, co asi není úplně v rámci fair play. Prostě je to stroj, který se vymyká pravidlům, a úplně ta výkonová křivka, která by měla být stejná u všech kategorií, tak ta rozhodně stejná není. Když se bavíme o té technice, já se dívám na vaše triko, máte tam logo MP Sport. Ve startovní listině také bude MP Sport s novými Fordy. Jak moc se ta technika vašeho týmu bude lišit od té techniky továrníků? Lišit se bude zásadně. V podstatě jediný, co máme stejný my a má stejný v tento moment v podstatě tým Léba a Nasralatý, tak máme 3,5 litrový EcoBoost fordiácký motor. V podstatě máme stejný základ, každý si jde potom svojí cestou s tím základem. Nicméně ta sériová část toho motoru je stejná pro tady tyhle tři týmy. Ale pak už je to úplně jiný koncept, takže v podstatě něco úplně rozdílného. Ford čeká, chystá do budoucna prostě úplně jiný koncept. Ještě letos jedou jakoby zkušební závod, aby nabrali informace a zkušenosti, a v podstatě Ford si myslím, že nahradí Audi v těch dalších letech, kdy Audi přijde do Formule 1.
a Ford chce jít do Dakaru v úplně plnou silou a v podstatě jejich jedinou vizí do budoucna je vyhrát. Takže letos jedou zkušební ročník, ale od toho ročníku 25 si myslím, že uvidíme ty nejlepší jezdce a v podstatě největší tým si myslím, že přebere Ford. Takže tam je velký tlak na vývoj, na sbírání zkušeností a od našeho projektu je to úplně jiná cesta. Od techniky se pojďme podívat trošičku na trať Rally Dakar. Co říkáte tomu, co zatím organizátoři představili? No, ono, podívat se na tu mapu je vždycky zavádějící. V podstatě Saúdská Arábie má jasný tvar. My jsme tady těma lokalitama projížděli vždycky, ale tam jde o to, jestli nás organizátor nechá jet tím těžším terénem, nebo nás nechá jet po těch planinách, co jsou třeba pod těma dunama nebo pod těma horama. Takže to já z té mapy nevyčtu. Já jediný, co můžu vyčíst, tak je v podstatě řeč ředitele Davida Kastery, kterého jsem prosil po Dakaru, aby minimálně udržel takovou úroveň obtížnosti, jako byla letos v tom ročníku 23, která byla obrovská. Tak si myslím, že by Dakar měl vypadat, letos to připomínalo v podstatě Dakar v Argentíně, bylo to mnohem náročnější technicky, auta dostávaly víc zabrat jezdci, tak já doufám, že to, co slíbil, že to bude ještě těžší, než to bylo letos, že dodrží a že Dakar nebude o rychlosti, ale bude o té vytrvalosti, takže doufejme, že tohle to přinese. Je tam spousta nových jakoby nápadů, uvidíme, co to přinese, ale když vidím, kam nás posílají, tak rozhodně je možnost ten Dakar udělat těžký. Víme, jaká bude trasa, víme, jakou máte techniku, nevíme, co od toho Dakaru očekáváte z hlediska výsledkového. Je to furt stejný, možná už to bude připadat jako klišé, že to je trapný, že říkám furt to samý, ale pořád jsme to nedosáhli, takže pro nás desítka je to, o čem prostě sníme. Ta konkurence narostla, co se týče men a co se týče skvělé techniky. Prostě dneska ten bivak je plný T1+, turbomotorů, prostě skvělých aut. A ta desítka bude těžká, obzvlášť ten první týden, nepočítám s tím, že se do té desítky dostaneme. A v druhém týdnu bychom rádi k té desítce čuchli a dlouhodobý cíl je prostě první pětka, ale říkám to každý rok, jestli se to podaří teď nebo za 5 let, nevím, ale udělám pro to všechno a je to prostě dlouhodobý cíl, kam se chceme dostat. Víme tady, co si přejete vy v posádce jedoucí s Viktorem Chytkou a vlastně jaké umístění chcete pro celý tým. Kdybyste mohli na závěr popřát něco divákům České televize do nového roku, co by to bylo? Tak samozřejmě divákům Dakaru bych popřál, aby viděli co nejvíc zážitků a co samozřejmě nejvíc dramat, ale s dobrým koncem. Byl bych rád, kdyby ta sportovní část byla zajímavá a plná zvratů a zážitků. A samozřejmě co jiného popřát divákům České televize, než hodně zdraví a úspěchů v dalším roce. To jsou slova Martina Prokopa, jednoho z předních českých reprezentantů na Rally Dakar. Martine, děkuji za návštěvu ve studiu. Přeji šťastný vstup do nového roku, co nejvíce úspěchů na Dakaru, a nejen na Dakaru, ale i v osobním životě. Díky. Děkuji, hezký den.